Ahoj, jak se máte? Je mi to úplně jedno. Ale víte, co mi jedno není? Není mi jedno to, že v obci Hrušky a Nová Ves už se jaksi nepomáhá. Jaksi se tam nebojuje do roztrhání těla, pane premiére. A právě teď tady čumím na dobrovolníky, který se za vlastní peníze ve svůj vlastní volný čas jezdějí a pomáhají jedný babice postavit střechu, aby měla kde na zimu žít. Takže Hrušky potřebují pomoc a teď se dozvíte jak a proč. Zdravím, vy tady dobrovolníci týjíte? Ano. No a tamhle to je ta babička, který patří ten barák. Ano, to přesně. No a proč ani čumíte, děte jí pomoct, ať co dělejte, no co je? Zdravím, babičko. Vy si pomáháte stavět střechu? No, pomáháme. Babička, za chvilku tašky podají, tašky z Lidlu, držte huby, já zpovídám bábu. Babičko, takže vy tady žijete v Hruškách už dlouho? Žiju tady ještě, no, dlouho tady žiju. A byla tady už někdy takováhle katastrofa? Nebyla ještě vůbec. Tak někdy jsem tam měl nějaká bůřka nebo krůpy, ale jináč tak ne. Dobře, a máte pocit, že už vám jako ten stát trošku nepomáhá tady? Ale tak nám pomáhali, hodně nám pomohli, strašně moc ze začátku jako. Až už tako, ke konci spěje, tak třeba ten... máme střechu, takže už to takové strašné není, ale bylo to teda hrozné a lidi fakt hodně pomáhali, hodně, opravdu. Dobře, ale ještě naštěstí nějaký pomáhají. Děkujeme, dobrovolníci! Zatleskejte si, dělejte! Tleskejte si! Nečumte a tleskejte! Babičko, mám radost, že vám tady pomáhají dobrovolníci. A já apeluju na všechny ostatní dobrovolníky. Okamžitě naběhněte do Hrušek a pojďte pomoct. Lidi nemají střechu nad hlavou. Babička skoro spadla do propasti. Chcete, aby babička Hrušková umřela? Já ne! Pomáhejte! Hashtag není mi to jedno. Co se smějete, nečumte? Tohle jsou hrdinové ze všech koutů republiky. Žádný, že Moraváci nesnáší Pražáky. Tyhle lidi si ukrojili z vlastních zdrojů, z vlastního času a přišli pomáhat. Potřebujeme, aby přišli pomáhat lidi další. Moc vám všem děkuju! Pro mě jste hrdinové a vy pomáháte do roztrhání těla. Chápeme se, pane premiére? Takže děkujeme všem, kteří nám pomáhali. Opravdu všem pomáhali nám opravdu krásně po ty katastrofě. A hodně lidí tady bylo, dobrovolníků z celé republiky. Tak jim moc děkujeme. To poděkování my si mají málo opravdu, jak nám pomáhali.